You said that you loved her, 'cause that's what she wanted to hear. But you knew it wouldn't last for long. Not long enough at all. Co říkáš? Co cítím, že to je? Jste na nějaký železo. To je masakr. To je mazec. Yeah, with the bakelite grips. Nice. Good find. Yeah, World War II German handgun. There you go. Is that what it is? Yeah. Yeah, Nemetsky. Yeah, German. German. Yeah, and it's a Bakelite plastic grips, and then the top side is just missing. Yes. There you go. Nice find. Nice find. Yeah, nice find. He stayed, he wanted to go, wasted, but he didn't know, and she knew it wouldn't last for long. Not long enough at all. You said you're so much brighter. You said there's so much more. You said so much brighter. Not bright enough. I said.
Nah. Hey. Oh. Oh. No. Oh. No. To bude jak nová. Wow. Máme, co je? Něco táhnu. Můžu být vlastně klidně, víš, jak se to bude motat? Brčál jako svině. Hej, co to je? Co to je? Ty pičo. No, kecej. Hej. To je zásobník. To je zásobníček nějaký. Trefil to místo, bych řekl. Kde si fuje to?
Co to je? Hej. Ty pičule, to je... A ty krávo, to si děláš brda. Ty bude, to je sapr. Hej. Ty kráso. No tak to je úlet. Tak to je hustý. No to je mazec. Ty vole, to mě sundáš z toho, vole. No tak to se posadí. Vole. No. Jo! No, hustě, hustě. Ty vole! Co to je? Nějaký to MPčko, nebo co to je, ne? Německý. Ty vole. No tak to je drsný. Vole. Má nějaký dřevo, nebo co ty vole? Ty vole. Tak to je pěkný úlovek. Tak to je pěkný úlovek. Dobře ty. Ty vole.